žije? Městský parlament dětí a mládeže Otrokovice je sdružení, které funguje od ledna 2011 a jeho náplní je upozorňovat na problémy mladých, prezentovat zájmy dětí a mládeže v oblasti vzdělání, sportu a kultury v Otrokovicích. Vlastně máme za úkol upozorňovat na problémy, kterých bych si dospělí jen tak nevšimli. Mezi akce, které jsme již uspořádali. Co plánuje parlament letos? Dětský parlament plánuje v letošním roce výpomoc do pohybu do škol, pro kterou jsme byli osloveni. Prezentaci parlamentu plánujeme na Dni země a mezinárodním atletickém mítinku. Dále plánujeme den plný seminářů a přednášek pro školy a ostatní městské parlamenty z Zlínského kraje, který se bude týkat pohybu dětí, zaměřený jak na sociální stránku, tak třeba i ohledně dopravní výchovy a podobně. Tato akce je však doposud v plenkách a začínáme ji plánovat. Jak se můžu členem parlamentu stát? Aby se stala členem parlamentu, tak potřebuješ, aby ti ve škole zvolili ve školním parlamentu. Každá škola má totiž nárok na 3 mandáty, tedy 3 zastupitele té školy. Tady v městě Otrokovice máme školy, základní školu Trávníky, Tomáše Garrigua Masaryka, Mánesova a Gymnázium Otrokovice. Tyto školy se můžou zúčastnit akce, aby se mohly přidat právě do městského parlamentu Otrokovice. A dneska vám ukážem karetní hru Bank. Jako každoročně se pořádal turnaj v karetní hře Bank. Na tento turnaj se do Otrokovic sjíždí hráči z celé republiky. Kromě Otrokovičanů a Zlíňáků přijeli na turnaj také hráči z Brna, Nymburka či Vysočiny, což dokazuje poměrně vysokou úroveň tohoto turnaje. Představte nám tuto akci. Dneska se tady v Otrokovicích na Dobní těma Marie Svíčko koná již 7. ročník turnaje v karetní hře Bank. Je to karetní hra, která je z westernového prostředí, kde každý hráč zastává roli ať už šerifa, bandity, odpadlíka nebo třeba pomocníka šerifa a snaží se splnit úkol, který v té hře má. Co musí zvládat každý správný hráč Banku? Každý správný hráč Banku musí zvládat jednak dobré používání karet, jelikož hra se hraje pomocí karet a každá má jiný efekt. Jenom správným zahráním se dá zvítězit a navíc musí dobře pozorovat, kdo jak hraje, aby odhadl, kdo jakou má roli a s kým se musí ve hře vypořádat, aby on sám zvítězil. Pořádáte i turnaje v jiných hrách? Příležitostně pořádáme i turnaje v jiných deskových hrách, nebo třeba ve vyprávěcích hrách, jako bývá Dračí doupě. Spíš ale děláme volné hraní, kdy asi kdokoliv může přijít a zahrát si některou z velké nabídky her, které tady v Dětí a mládeži máme. Dnes jsme se s naší dětskou televizí vydali na vánoční dílny v Chlumačově. Děti si mohly vyrobit svícínky, věnečky a jiné drobnosti týkající se Vánoc. Dílny se konaly také v Otrokovicích a Tečovicích, které navštívily mateřské školky, základní školy a lidé z celého okolí.
Tak, já jsem se chtěl zeptat, jak se vám tady líbí na dílna? Dobře. Jo, je to tu fajn? A co jste si vyrobili dneska? Andělíčka, stromeček, jezdičku, stromeček, šapka a kněž. A jinak? Ještě takový ten kelímek. No ještě kelímek, to je ten stromeček. A co se vám z toho nejvíc líbí? A mě taky ta hvězdička. Mně se líbí zase i navíc ten kapr. Kapr, jo. A vystavíte si to doma? Jo, já strom, všechno na strom. Na stromeček. No, to teda ne. I ten stromeček si dáš na stromeček? Jo, stromeček na stromeček. Jo? Stromeček na stromeček. Ten si dáváte do pokojíčku, ne? Aby to tam pěkně vonělo. No. A už máte doma stromeček? Já ne. Ne? Já už jo. Jo, a moje teta už má doma i dárky. Moje teta má doma už i dárky. Dobře. Ježíšek už tam byl, jo? Jo. U nás už taky. A nás tu byl i stromek. Tady, červená nebo fialová? A dekorace, kterými si můžou vyzdobit své domácnosti nebo obdarovat své nejbližší. Inspiraci beru hlavně z internetu nebo na tržnicích, z různých obchůdků, časopisů. Probírám se vším možným a hledám, co by se tak asi mohlo. Prostě spoustu krásných. Tyto dílny připravuju většinou materiál nebo nápady. Hledám už tak 2 měsíce dopředu, než se samotná akce má konat. Co vše si lidé mohou odnést? Tak s naším dílem si můžou odnést například dekorační vánoční věnec, Santa Clause, který je vyrobený na vařešce, perníkový nebo perníček zdobený marcipánem, potom tam máme různé korálkové ozdoby na stromeček, novinkou je vlastně, jsou to výrobky pletené z papírových ruliček. No tak je tu toho hodně, tak nějaké, to můžu i klidně ukázat, perníky, ty svíčky a ještě stromeček a další ty věci. Potom tady je víc věcí a to je tady, nevím jak tomu mám říkat, tady ještě prasátko. Takové. A potom ještě, no a potom už perníky. Co se ti nejvíc líbí? No tak mně se nejvíc líbí asi ten stromeček. Se mi asi fakt povedlo.
A bylo to těžké? Těžké to jo bylo. Pro ty, co chodí většinou na první, tak už ten svařák už. No a já si myslím, že určitě se začneme tak pomaličku nabízet k tomu velkému štěžnému dílce na televizí vydali na vystoupení roztleskávaček a mažoretek. Koledy na harmoniku navíc zahrál Martin Půl, člen městského parlamentu dětí a mládeže Otrokovice. Děti z kroužků si totiž připravili tradiční předvánoční besídku nazvanou Vánoční hvězdička.